Co znamená, že jsi univerzální příjemce, to říká Vladimír v češtině. Rakan, rakan, mámo, nemám, rakan, je to over, to bude rakan za já. Konec. Budu Vladimír na top, co budu tam Vladimír na top asi. V ruchu, díky. So good. Takže zajímavě to hrál ty Nunose, a to byl klasika. Ten to taky rady, ty speciální, já se to najintil brutálně. No tady je prostě na midu éry, kámo. Zajímavé. Mňam. Endless. Ok, už jdeme na to. Jestli tohle prodaju, prodám tenhle účet. Já mám schýzu, že keby, že nenosím trenky, tak kde v městě dojde za mnou random týpek a zdrhne mi rifle zozadu a bude mi vidět mojho kašpárka. Toho se taky bojím, no. A nebojím se, že by to udělal někdo jiný, bojím se, že bych to udělal já. No nic. Myslíš, že to by... Vážně se to Eddie nemyslí, že porazí tohle je na Vladimíra. You fool! Je to, že rychlejší než já, ty píčo, skurvená! GG, report, report, Riot Games, prostě moon speed, to vůbec nedalo. Čumáky, tak já vytrolím. Debile jeden. Tak, díky. Jsem moc rád, že jsem nechal mít, vlastně. Byla to hrozně dobrá volba. Můžu teďka keknout. Crashnout. Action. No co jsem to postavil, ty píčo jedna? Třeba bych si abych udělal nějaký bug, jo. Dostal bych třeba 5000 životů. Champ mi naintil. Tak, já mám tak dobrý tým, miluju svůj tým. Ano. OK, Kviana! Brf? Nebo ti tady udělám peklo. Já jim možná dajvnu. Kdyby tady prostě na frajera dajvnu, tu kurvu jednu. Ok, hrozně mrdám, kámo. To by se měla taky. Ty, ty jsi mrtvá. Jejda, pepíku. Easy, kámo. Já prostě vědám, aby se na tomu, kámo. Nevím, prostě tak skvělej, prostě. Bohužel mám filmu prostě trošky, no, zase nevím. Na 100%. Tačte! No pojď! Na co čeká, kurva? Dobrý. Tady bohužel nevidím popravdě potenciál na potahání doru. Ona potom neví. A ten Herald. Já si počkám ještě chvíli. Pozor. Já ještě nechám kámo mid, ty vole, jak ten hodný strejda. A ono je to výsledku úplně. Nice. It's time to get up! Не бойся, Тихан, не бойся, сын. Ты не ли бой без муса? А, та тут там фул хапе, пойдеме. О, нет. Так, он там чекал, как помучил, правда. Víš, že proto možná hraju rád toho Twitcha na topu, kámo, protože když jsem Twitch stopu, tak můžu docela potát celý tým. A co to Vladimíra na OP nemůžu roamovat. Nice. Easy. Větr. Kámečko. Jako proč si nevzal draka? Dorket byl by se hrozně hodil tady tu hru. Yeah.
Nice. Let's go. Let's go, máme draka. Ok, budu mít už mage ice teďka. To koupím, kámo, když mám ty 10 stacků. Já nebo ruknou. Nice, mrtvá. The help. Pomoc. Dobrý, těší to heal. Ty píčo. Dobrý. Jdeme Baronosa. Pojď, ale proč jsem než... Už je ta vaje píča taky, ty vole, jsem ještě neviděl. Smadně to, prosím. Ano, že hraju sám úplně. Pozor, Drake, Janko. Tak já nehraje špatně, kámo, má 70% win rate, že jo, má s tím. Jako problém je, že já už nebudu silnější. To je velký problém. Já už prostě nebudu skillovat dál. Jako Twitch super rate je taky OP. Co jako Twitch lanku už krále? Vítena? Baron, baron. Aby mi tam jako zůstal toho, toho. Já nevím, proč jsem to měl. Tady. Tady hájí si kupu Rocket Belt. Asi jo, kámo. Co to reálně udělám teďka. 995 AP. O můj bože. To je zase on, kluk Adel, 1v9. No ale chcípat to vajíčko aspoň. Nice. Nice. Pojď Twitch, retiroval. Nice, ty vole. Nice. Nice, to je to je potion. To si dáš píču ze mě a nemají nic. Draka, prosím vás. Podíš si zasraný. Nice. Okay. Close enough. Sorry, boy. Nice.
jednoduché, no. To potom ještě to můj endnote, ale... Maybe it's just small things. Wow. Dobrý. Nice. And... Nice, ty píčo. Oh! Kokot. Už jsem mě posral, kámo. Dobrá hra, no, nakonec, ale takový stresy, ty vole, takový stresy. To byla šílená hra, ty vole, šílená. 65 000 damage, já jsem byl ty píčo. Hrozně na fíděle. Dělej, ale hrozně.